Český rozhlas. A na severu Čech se můžete samozřejmě připojit i vy. Teď je 8 hodin a 49 minut a to znamená, že už co nevidět, tedy po deváté odstartuje dopolední Express a tak už tady... Je Renáta Valešová, dobré dopoledne, Petře. Musí vítat Renátu Valešovou. Ne, já jsem se teď zamyslel, na co se tě chci zeptat, ale vůbec nevím, jestli si mohu troufnout. Tak povídej. Vzpomeneš si na svůj první den dětí? Na můj první den dětí, nespomenu. Fakt ne. Ne. Vy jste nechodili na den dětí nikam. My jsme to nějak moc doma neprožívali, děti. To si vzpomínám. A ve škole taky si na to nějak moc nepamatuju. No a dneska je Mezinárodní den dětí. Se slaví od roku 1950. To teda se přiznám, že jsem nebyl tenkrát. Ale je pravda, že u nás to bylo zastínu tím, že moje prababička Boženka měla na den dětí narozeniny, takže tam se to spíše neslo v těch oslavách rodině. Právě. No a to mě vždycky tatínek vzal a když byl den dětí, tak přijeli vojáci. Teď všichni chlapci se rozběhli k samopalům a já nevím čemu všemu, co to tam předváděli a já k polní kuchyni, šup ho tam. A to ti tam, zůstalo, no, Petře. Jistě, a tam měli vojáci vojenský guláš a já se přiznám, že jsem od té doby snad lepší nejedl. Samozřejmě to asi nebylo nic dobrého, ale prostě ta chuť tam někde zůstala v paměti. Nevím, jestli si dneska ještě dají děti někde vojenský guláš na den dětí, každopádně nás čeká dneska dopoledne taky zajímavý host. Určitě a tam se tak maličko váže i s jídlem, protože k nám dorazí dentální hygienistka. Takže ta nám právě vysvětlí, jak po takovém dobrém vojenském gulášku si dobře vyčistit ty zoubky. Tak poslouchejte dopolední Express i našeho hosta. Hezký den a zítra ráno se těší na slyšenou Petr Beran. Až si nás jednou nejvrchnější kritik zavolá.